Jak jsem si zeptal teď Joseho na to, jak se mu líbí v Brně, jestli už si stačilo tady něco prohlídnout a jestli ho třeba zaujal nějaký stánek tady. Jose, how did you like the show here? If you had time to see something, and was there any specific booth or product that you really like? Well, it's my second time here at the Brno Bike Show or Sport Life. So the first time was in end of 2005, and it was pretty big, not big as now. So that shows the show is growing every year. And yeah, this morning I had a little bit time to walk around and then to see some Czech brands like Superior or the other brands. And yeah, we talked about one brand that got me a little bit impressed. And well, finally it's not a Czech brand, but impressed me. It was Dema from Slovakia, or you told me. So looks like East Europe is moving the market, not only the traditional countries. They are moving the bicycle market. There are also other countries that they can move the market. And well, I spent a little bit time walking around, and for sure I spent time in my booth or in my company booth that it's Merida. So I'm looking for to have dinner or lunch, and then to have time to look a little bit more for sure. Jose říkal, že první návštěva, nebo že tohle to není jeho první návštěva, že už tady byl v roce 2005 a že opravdu zná to, že ten trh roste, že je vidět, že je víc vystavovatelů, větší stánky. Měl jako jenom malinkou chvilku si zatím projít tu výstavu a že se hlavně díval po značkách, které jsou typické pro český trh, nebo jsou český nebo slovenský, protože ty zahraničí moc vidět nejsou a hlavně se mu líbil stánek společnosti Dema a že teďka po obědě se chce ještě dál podívat na veletrh. Já bych asi dal prostor teďka vám, jestli byste měli někdo nějaký dotaz. Abych tady nevystřídal všechny patrony. Marek, či zostáva Jose v týme, alebo prišli nejaké nové ponuky, či neuvažuje o zmene týmu? Did you get after the World Championship, did you get any team offers, or are you staying in Merida? Well, I'm gonna stay in Merida, and the funny thing, I signed my contract before the World Championships, like 2 weeks before I signed my renew for Merida team. So I'm gonna stay in Multivan Merida biking team till 2012. So in any case, I didn't plan to move the team. So it was really easy to find an agreement with the Merida biking team or Merida biking company. So I was before the Worlds, it was everything clear that I stay in Merida, and I'm gonna stay till 2012 after the Olympics in London. So then I'm gonna decide what I'm gonna do in the future. Jose říká, že nabídkám se teda nevyjádřil k ostatním nabídkám, ale říkal, že kontrakt s stávajícím týmem Multivan Merida Biking Team podepsal už před mistrovstvím světa. Věděl, že v tom týmu chce zůstat a kontrakt podepsal na další 2 roky, nebo končí po olympiádě v Londýně. Sa ešte teda spýtam, teraz vypuklo také šialenstvo okolo dopingu od španielských cyklistov. Contador Hermida, Contador teda Mosquera, Fulana. Čo si on myslí o tom? What do you think about the Spanish doping scandal? Well, this is the reality, but not the reality that Pat McQuaid, the UCI president, says that Spain has a problem with doping. So I think he has also a problem because he's the president from the UCI. So if the cyclists they have problem, he has also a problem because
he's also responsible from us. But in any case, you know, I think there are the circumstances. It's in the last 2 weeks has been many Spanish cases, and Contador still to decide what is going to happen with him, if it's true or not, or nothing is clear. I think it's a big fault from the UCI. The UCI is playing a really dangerous game because the UCI he don't say yes or not, so he lets the rumors running. So UCI is responsible also about this situation. About Fuyara, you know, it's a normal positive, and she got catch. She made a mistake, and she has to pay for this. But you know, if I tell you the truth, this morning at 7:10 in the morning, I had a control in my hotel from the Czech Federation. So the cyclists, they are the athletes, they are most controlled in the world. I don't want to say that the others not, but one thing is clear. If you have a lot of police in the highway, you can catch people. If you have no police in the highway, you will never know if people drive in extra limit speed or not. So this is the reality. In cycling, they do a lot of controls, and I think it's correct, and this is the good way to work. In the other sports, I think they do much less controls, but doesn't mean that the doping didn't exist in the other sports. Tak snad se mi to podařilo všechno zapamatovat. Jose začal odpověď tím, že říkal, že prezident Světové cyklistické unie UCI, Pat McQuaid, vlastně vinu vrhá na Španělsko a tvrdí, že španělští cyklisté mají problém. Jose tvrdí, že problém má i Pat McQuaid a celá Světová cyklistická unie, protože oni jsou za profesionální cyklisty zodpovědní. Co se týče Contadora, tak tam stále není jasné, kam to vyústí, protože Contador stále neřekl, jestli teda je vinen nebo není vinen a že všechno jsou to zatím jenom povídačky. Co se týče Fulany, bikerky, tak ta se přiznala a musí za to zaplatit. A pak taky řekl docela zajímavou věc, že dneska ráno v 7 hodin a 10 minut v jeho hotelu tady v Brně přišla dopingová kontrola a přepadla ho česká. Takže je vidět, že cyklisti jsou absolutně nejsledovanějším objektem dopingových kontrol. Jose říká, že s tím souhlasí, že to je dobře, že to je součást jejich práce, ale že taky si myslí, že v cyklistice je nejvíc dopingových případů právě proto, že jsou nejvíce sledovaní. Že to je, srovnává to s tím, jako kdyby na dálnici nebyly policejní kontroly, tak by nebyly pokuty, že nebyly by hříšníci. Pokud tam policajti jsou a měří rychlost, tak samozřejmě někoho chytí, někoho změří. A má teda nějakou vtipnou príhodu s dopingovou kontrolou? Či ho nejako naháňali?